Vždycky se mě velmi bolestně dotkne, když se dozvím, že při autonehodě někdo byl zraněn nebo dokonce přišel o život. Je to zbytečné a proto bych velmi doporučoval dbát na bezpečnostní prvky, zejména přilba pro motocyklisty nebo bezpečnostní pás pro řidiče a spolujezdce v automobilu. Ale nejdůležitější je, předpokládám, když se řídíme pravidly slušnosti a ohleduplnosti vůči druhým.